municí. Za to beru třeba takovou tu dvouhlavňovou brokovnici, anebo bolt action pušku. Jo, to je pro mě myslivecká. A oddělený zbraň jak má být? Munic, prostě jenom, že ta zbraň bude vybita. Jo, bude vybita. Dobře. K vašim rolím, to už tam máte popsané, to už snad nezapomenete, abyste byli takový troubové zbraně, a tak si budete moci rozvrhnout to stejné s minama. Když vám vycveknou nějaký plot, tak už bohužel zůstane otevřený. Vyhrajou kontumačně, pokud provezou všechny zakázané předměty, které mají oni napsané. Vy je potom taky máte jako civilisté, že tam máte nějaký počet předmětů, které musíte převést. Když se jim všechny podaří dostat na druhou stranu, prohrajete, nebo zabijou kontrolera, prohrajete. Jo, máte prostě 2 body, na které si dávejte bacha. Jakmile se dostanou za ty hranice, co jsou tam vzadu, tam jsou 2 značky, je tam kontejner, světlo, tam je už necháte být. Oni do kontejneru vyloží nelegální věci a odjíždí zpátky. To je nesmíte blokovat, oni si musí předvybavit a jet znovu. Dávejte bacha, atentáty jsou víceméně na vás neomezené. Atentát znamená, že třeba 2 lidi tady přijedou do hranic, jeden třeba rozfakne granát, druhý vytáhne zbraň. Pořád jste 9 proti 2 obecně. Když na vás bude plný útok, máte i podporu vrtulníku. Jo, když na vás budou točit z dálky, že po vás budou střílet, zavolejte vrtulníka, ať je rozsekají raketama. Je to v pohodě. A můžeme zaminovat tady ten plot? Můžete ho zaminovat, jak chcete. Já jdu minovat, čau. Ale ty nemáš minovat. Počkej, bacha, ale pravá strana už je podminovaná. Jaj. Ale minohledačky můžou mít jenom vojáci. Vojáci Černarus mají minohledačky, aby sami si neodpálili svoje prdele. Na to dejte bacha, prosím. Neměl jsi mít ještě jednoho? No měl, kdybyste měli jakékoliv dotazy, že prostě si nevíte rady, tak si mě raději pingněte a zkontrolujeme to, dáme to do kupy, jo. Ale nebudu radit třeba při kontrole dokladu, tam by to mělo být trochu obvious, jestli to je dobře nebo špatně, jo, na to si dejte bacha sami. Budu, jak jsem říkal, event bere nějak vážněji, aby to tu nějak vypadalo a snažili jste se ojebat normální prostě strategii. Když se zasmějete na nějaké jménu nebo něco, je to v pohodě, ale ne, že tady bude prostě křik na takovou dobu, že se to budete smát 10 minut a neodbavíte nikoho. Vy získáváte body za čím více lidí odbavíte, tím lépe. A pro ně to je zase čím vícekrát jakoby projdou s tím, že budou mít něco špatně. To je, aby se zamezilo tomu, že tady nad jedním člověkem strávíte 10 minut, protože se budete muset snažit najít, co je s ním špatně. Takže to vás bude časově tlačit. Do 19:30 máte čas na přípravu. Kratku? A holity se změní, já nemusím dělat to, co mám vpnout. Takže bude pro nás Šreda, ty si vem, jestli ještě nejde borec, nevím, jestli přijde, tak si zatím budeš brát měsíčka, ať jdete společně. Držku! Když tak ve dvou. OK, a jenom vysílačka, potom která frekvence? Jednička. Jednička na jedničce, a budeme to hratit. Okay. Dejte si raději jiný čas. Nebo se změníme, no, dejte si 20. Kdyby oni nechtěni si vzali vysílačku, ať to není první, co slyší, jo? Dejte si 20. Piloty portují zpátky na letiště, kde je dobrý fnut. Vem si mini a připrav se tu, já jsem tady za chvilku zpátky, jo? Tak vy ty dítí 2. Máte někdo... Má někdo ten jazyk? Umí někdo nějaký jiný jazyk? Pravím ale. Jenom ruský máme všichni tady. Přesně tak. Hele, jeden bude určitě u toho APCčka. Fuck you. Aby mohl blokovat či pouštět lidi a podobně. A další asi bude muset být na věži, protože chybí voják. A chybí ještě jeden. Ty Rado s Holiem, vy budete stát venku, budete tam pouštět vozidla, zastavovat vozidla. Yes sir. Já vám řeknu, nemáte i hned jako prohledávat kufry a tohle, na to ještě nešajte, než vám řeknu. Chceš, aby jsme to nějak těžké dali my dva? Počkej, vyběžte tam teďka, počkej, já si vás pojďte sem, Vždycky, když si přijde, tak prostě řeknu, zvedněte ruce, potřebujeme kontrolovat. Ne, tam jde o to, že jestli jsou Černarus, tak lehká kontrola, jenom doklady. A když tak pohledem jenom zkontrolujte vozidlo, jestli tam není něco závadnějšího. A jakmile to je z jiných států, počkej, já se kouknu, ono to tam je zase. To tam bude říkat ale. Jo, já vám to budu říkat, že zkontrolujete. Rusáci budou pašovat. Tak prostě propašujou, jakoby. Nemůžeme zastavovat lidi jen tak, že by se nás koukli. Musíme mít reálné podezření. Třeba když bude škytat, nebo já nevím. Oni ale podezří checkpointy, ne? Prohledat. Co to je? Ale jde o to. No, tak můžeme jako každý zastavovat, to je píčovina, protože musíme urychlit tu hru, víš? Čím víc lidí pustíme, tím líp.
Jasné doklady, prehľadáme vozidlo, všetko, čo má jak je a ide ďalej. Myslím, kde to je. Nebo počkej, já se zeptám Davea, já myslel, že takhle to má být. Pingni Zeusa. Ping. Něco, co nemám mít. Pinčuny. No já nevím, my jsme se domluvili, já teď taky nevím. A kde to pokračuje ta hranice? To je iba toto, alebo Počkej, to něco řeším. Kámo, vy jste pili víc než já. To tě v píči. To jde Ale myslím, že černoruský nemusíme prohledávat. Nemusíme? Nebo bychom neměli, pokud nemáme fakt jako podezření, jo. Sa na ňo pozriem, a keď bude nesympatický, tak môžem? Jo, jestli začne být jako protivný a strašně spěchat a dělat nějaký to, tak pak můžeš. Bude červený oči. Ano, slyším rychle, povídej. Jak je to s tím prohledávání vozidel teda? No, co myslíš? No jsme se domluvili tak, jestli všichni, co jsou z Černorus, tak nemáme prohledávat kufry a to jenom když máme podezření, ne? A zbytek prohledáváme, nebo? Hele, můžete už klidně i ty vozidla kontrolovat. Jak já jsem rozšířil jakoby to, co můžou provést, tak můžete prohledávat i ty vozidla obecně. Oni stejně třeba klidně vezmou a dají si tam milion předmětů a jak to budete scrollovat, vám se to nebude chtít, jeden vynecháte a jste v prdeli. Presne tak, no. Jo, oni už taky plánují své taktiky. Já už budu za chvilku zhoršovat počasí, takže s tím počítejte. Dobrý, jak to bylo celý. Takže vozidlo kontrolujete automaticky, jo. No, to jsem povedal. Ale jeden musí kontrolovat checkpoint a udržovat tam ten provoz, jo. Pojďte za mnou, ať vám můžu ukazovat a toho. Yes, sir. Jo, tady blbeček pak bude popojíždět jenom. Jeden bude pouštět vozidlo, jo, může zastavit branku, tohle. Teď nevím, jestli mi tu budete házet ty doklady, ale asi jo, asi máme předáme, mi to dáte do kanceláře, aby jsme jako omezili šanci mě zabít. Dobře. Yes. Takže prostě přijdete třeba, nevím, kdo z vás to bude brát a dávat mě, jestli holí nebo Radost. Asi, já bych jako, že by tady byli asi oba dva, byste bylo, ne? To... Jo. Hele, tak jeden vezme doklady, pušťat, ty mi je donese a druhý prohledá vozidlo. Okay. A tak. Na vás si pak, jak si to domluvíte. Tak se můžeme střídat. Kde jsou ty predmety, čo nemají mať? Ale je to... No, v nějaký checkpoint jednotka nebo to, tak tam by to mělo být zakázaný. Checkpoint tým 1. Ty kokos, však nic nepočujem. Tej hre. Fouká. Ty si dáš prdel, ne? Někde úplně hore to je. Počkej. Jo, zakázaný itemy, ale zakázané věci. Jo, přes hranici. Jakékoliv zbraně krom loveckých zbraní. Nesmí být nabitý. Jdi do prdele, teďka kurva. Pivo je zakázaný, zlato, časopisy, Playboy, jídlo, hele, doporučuji si to skopírovat a dát si to do notu. Jaký koviv kromě piva, ne pivo. Čo kurva? To má interaction. Prostě random rozčíroch. Note. Certifikát ne. Hele, chlapi, udělám to nejvíc blbuzdorný, vole. Dostanete notepady, kde tam skopíruju ty zabanované itemy. Já už to mám na druhém monitore. Jo, tak jestli to máte na monitoru, tak v pohodě. Ale já vám to klidně můžu hodit do notepadu a když... No, tak já si to hodím do notepadu. Co jste? Hele, a zakrytý obličeje jsou taky zakázané. Ano, vím. Jo, v pohodě, máte všechno. Lízatka, ty kokso. Já mám pozorna. Já jdu teďka najít všechny, co to je, věci, které nesmí pašovat přes hranice protistrany. Protistrany? No, to je jakože... To jsme my? No. Jo, počkej, co... Zakázané věci checkpoint team 1, jo, to jsme my, co je zakázáno a nesmí mít, jo. No, to je na hovno, my to... Počkej, jakože to... Počkej to. To zakázané věci checkpoint team 1, tak to je, co nesmí projít to. On to tam taky, kromě piva, větší množství peněz. Počkej. Marihuana, jídlo. Otáčame BRDM-ko. Jo, to otočte, ať tam můžete popojíždět a vyjíždět a podobně. Jo, aby jsme kulometom viděli, no. No. Jo, tohle chci. Když bude na stráži checkpoint 1, civilisté musí jít povinné věci, to si skopíruju, hodím do notepadu. Povinné věci, to je kde? To máš kde?
Ale to mám v tom eventově. Čo by som dal za takúto zimu Čemže? na Slovensku? Počkej, to mám checkpoint event a tam je to připnutý a je to poslední připnutá zpráva. Ande, poď, ideme. Hľadám moment. Povinné vakcíny, Rusko, Máš ty drip, ukáž svoj drip. Jo, ty máš gumáky. Si piješ, Povinné. Normálne boty, kámo. Ty máš Kanady, vole. No. Mor? Vás? A ty máš... To je vakcíny, ale to ty řešit Ne, to nemusíš. jsou takový ty divný Gumáky. boty. Ne, to Ok, jsou čo ty tu je ještě? želáky, nebo jak se to jmenuje, no. Je zima, kama, je zima, pane. No dobrý, já si můžu přejít. Povinné klepu. vakcíny. Nějaký. To vy nemusíte řešit, to řeším já ve svých Ok. dokumentech. Šéfem je Vy zima. jenom řešte zakázané věci, co nesmí mít a to. A všechny kontrabandy tak mi dávejte potom. Nevím, co to bouchlo. Na minu to asi, dá Však tam něco bouchlo. asi Na jim minu. došapnu na minu. Počkej, co? Tam Na něco minule- bouchlo, jsi neslyšel, jsi hluchej? Ale ještě No počkej, teď něco řeš. máme přípravu, ještě mám přípravu. Já, tak Spravu. promiň. Máme Poď, Proň, dokonce baby. přípravu. To byla krysa, Vojáci, vlastně. jste na 20? Bouchla varna. Dobré, já mám připravené ty věci, co Já jsou ne. zakázané. Se radši zastřelil. Kaktus na 20. Mám druhý monitor. Je tam šereda na Ještě 20? něco, co nám treba k tomuto? Kámo, však je minus 20. Nic. Nic, není. Je sakapa obrazovka, já umírám asi. Zima. Toto není Kolego. Daisy, kurva. Mám Počkej, jak tože? Ale já jdu využít gardu. mám na zahradě teďka, vole, tak Hele, vy dva 500 vošousti, vemte metrů si auto, běžte to tam zkouknout autem. Je fakt zima, kámo. Auto alebo Je ty- BRDMko? Auto. Je zima. Auto, Můžeš mi ale říct- auto. Ale kontrolujte si ten checkpoint, já jdu. Už máš všude modrinu. To je kvůli té zime. vidíš. Aha. A to kde je? Já nevím, kde to je. Ale nevím, kde to je. Ale nevím, Čiže tak oni jezdí odsud nebo kam? Odsud sem, že jo? Tam. Odsud. Jo, od Tam. tam ti máš jíždět a pak mají jezdit z druhé strany, ale to je Dobře. jako když oni to přejedou, tak se pak vrací, tak. Akorát to BDR mám z důvodu, aby to nenarvali jako přímo tou stranou. Ty Kámo, pičo. to by to pašovalo roh. Ale fajn, je nás strašně málo, ty vole, všichni zmizeli teďka. Co se stalo? Šereda, 19 channel, jo? 19 channel. Na svůj menu. Dáváme 19, jo? Sir, yes sir. No nic. Rádo máme červený. Máme Kokain mi zmizel. černý pontík, máme rádo. A čo? You know, To je kukt. only for the fucking hairs, you know. Problém za obličej. Ty piče, nás je prostě málo, ale. Vyplačujem se mu Prdeli. potom na Discordu. Jo, Ne, taky, já taky. toto tady nemyslel, já jsem si chcel urobit srandu, prepáč. Hele dobrý, jelikož je nás málo, tak běž holí na věž a Rado ty buď tady a čekej na checkpointu. Jakože se Ale nás je málo, ty vole, prostě nepřišel jeden člověk, teďka to tam bouchlo a teď jsou 2 lidi na cestě Tak mám tam. jít na vojáka nebo co? Ne, na věž, jenom koukni z To, že věže. nedošel jeden člověk. Je to v prdeli. Kámo, takže dostanem výpověď. Co se stalo? Tak kdo běhá? Tak kdo běhá? Počkej, já tě mnutlí, jo, tě neslyším. Rado, Richard. Co tam Já se robí spadnu ten z věže. dement? Jo, on spadl z toho, Ježiši Co? Kriste. Já potřebuji medika, já se spadnu z věže. Hej chlapi, Ty vy jsi jste nejhorší dement. policajti, ty vole. Počkej, nejpsa. Ty píšeš, jak ty tady krvácáš. Už tě slyším. Výborně. Co se stalo? Tak tě brda. Arma Bůh mi prostě simula minat No, pres tak si stála tak. 5 metrů. Oh. Zavolejte Zeuse, Oh. protože já se spadnu prostě z té věže, já jsem Když tak přišel 19, za jo, rovně. channel. Zavolejte 19 Zeuse. nakonec? Prosím, Já jsem 19. tě No, tak slyšel, jak 20. jsem ležel na zemi. Jo, aha, no 20 je právě jako vzdušný, tak budeme na 19. Jak daleko Ok. to ještě potřebuju pokrejt? Ale žeredu musíš to. A jak Kde jsou ty potřebuji lidi, vole? Zeuse, a jak Cože potřebuji musím? Zeuse. Počkej, ty Já máš jsem vysílačku, Bingo, ne, ty nemáš to vysílačku, Zeusa. nebo jo? Nemám. Tak. Nemáš. Přijdi traktor ujebal mi kovaso. Tak teďka jdi na věž a Šereda už to A zvládne jak sám. traktor, teď máme A ještě já- čas? A já potřebuju... Říkal do V pohodě, Zeuse, běž, já potřebuju Šereda nahoru. Zeuse, Já potřebuju Zeuse. Jak Šereda, co? Měsíček, táhni na věž, Jo, dobrý. táhni na tu věž a vy si to obstarejte a já jdu řešit gardu, vole. Ale ještě není, ještě příprava. Do piče chlapi. Nechte tady to auto, vole, a Ano, táhněte, my jsme obcházet otáčeli, ten areál. chápeš, aby jsme mohli jak Jo, tak víc. dobrý, jeden bude tady a druhý obchází areál, vole. Ne, jdem pri tomto tu. Pojď, Halo? Já to jdu Kurva. střetnout. Máme. 260, 260. Tady bude smůl volku, jo. Za svým traktorem. Halo? Traktorista, mě došel benzín. Ty piču, Máme problém, šéfe. No, Jeden je mrtvý, jakoby.
Adamek, běž do toho BDRMka. Tady jsem byl pingnutý, co je? No, nám se asi legnul holí a... Holí skočil z veže a spadl mu to, nevadí už. Ztratil connection, no. Здравствуйте! Nemá kaká z věže. Здравствуйте, халат! Moment. Já chvilku. Rozumět, dá. Mně došel benzín, pane. Ty se schovaj, no. Ne, pojďte dál, zkontroluj pak vozidlo. No, tak počkejte, a přeparkuju, dá? Pojďte. Jo, No, pojďte. Ne na startu možná. Do piči, nasedni, debile. Hej. Nas. 260, jedu si se svým, nejedu. Kaput benzíno, pane. Kaputkem. No. Pane, kaput benzíno. Když máte benzín, tak to si musíte nechat odtáhnout. No. Novák. Co? Vem auto a odtáhni ten traktor pryč. Zpátky na jejich část. To neřešte. To byl sníh. Ale bacha, to je můj miláček, jo? Škrábni ho, ty suka, a dostaneš. Dobrý pane, běžte zpátky do vozidla. My vám ho odtáhneme za plot a tam si zavoláte někoho, aby vás odtáhl. Tady nemůžete stát, tady to vozidlo nemůže zůstat. Já pierdole, suka, blejať, můj traktůrek, benzín došel. Adam, koukni s tím, ať může projet AMDčko. Jo, on jde tady auto, tak to nič. Vy retardi, kámo, mně došel benzín. Jo, on jde, Radek, on jde tady auto. Jo, počkej, bacha. Vy suka, blejať. Ale odtáhnout na jejich stranu hranice Jo, AMD. já jdem, už to jdem. Tak ty pičo! Teď říkám odtáhnout na jejich stranu hranice! To říká celou dobu. Oběť to. To je extrém. Já jdu zkontrolovat, běž. Ty nikam nechoď, jdeme. Dobrý, paráda, běž tam. Nebo kam? Běž tam. Něco děje? Stavte vozidlo. Do pravého rohu. O ničem nevím, ale nic nevidím, je tady husto hrozně. A bez ty vysílačky hold, co mám dělat? Budu hlásit na hlas. Hele, varovná střelba prostě. Varovnou střelbu, když uvidíš někoho, že se snaží jako prosto, tak střelíš varovnou střelbu k němu. Rozumím. A to pochopíme. Ale pak někde stůj, jako, když už budeš střílet, tak stůj na nějaký té straně, ať víme, na jakou stranu střílí. Jo, já budu když tak zvát. Zvedni ruce. Ty agresivní. Já neagresivní. Zvedni ruce. Pičo. Nechaj ho. Co robíš? Jo, Co se tady děje? On nevím, Oni on mě- kontroluje. Oni mě On šikanujou agresivní. tady, pane. On agresivní. Dobrý holí táni, vy si nasadněte do toho traktoru. Agresivní. Mě nemá řekli, že mám Nasadni, už to ťahne. Jo, chceš někoho poslat? Ne, budu tam sám, klidně. Jo, dobře. No Minie. kurví, to vy zaplatíš. To váš problém. Já zraněný, to vy To váš zaplatíš. problém. To váš Měl jste si nasednout, měl jste si do toho nasednout, bohužel. Je to na... To není naše starost, je to na cizí straně hranice, to není naše starost. Stop here. Prosím, opuste tento prostor, jo. Odstupte, nebo budu nucen. Vystoupil. Vy suka blejať, vy za to zaplatíte. Výhrušky. Zjistě to tam volá, ať tam už nepadne. Já zapíkám ho. Já umrem. Neumíraj. AMD. Co chceš za to do piče? Pracuj, kurva. Uj, pičo. Jsi v pohodě, pane? Vyblbat! Já se s tou postaru, kámo. Kolego, čo tu robíte s ním? Odjebalo. Ty ho Kolego, zabil. čo tu s ním robíte, chudákovi? Vy svině, vy za to zaplatíte, můj traktor rozbí, můj traktor, já pierdolím. A tam nebudem. Odjebalo. 30 metrů do piče. Kamo. On vystoupil. A jak ho začal ťahat, tak ho odjebal. Mě jebne, vole, vás něco poslat, dělat, ty vole. Nás? Uněte, otevřete tu bránku, ať může projet. No. Adamek, zase tam dej to vozidlo. Davaj.
tam vochcávka. Já vidět vochcávku. Tam já ho ochcám. Ne, tam Škoda vochcávka. Škoda vochcávka. Dobrý, tady to nech. Stolička. Zastavte vozidlo. Zastavte vozidlo. A vy kurvy, já vám říkal, že se vrátí. Já jsem ho přivzal, jestli nevadí. Vidět vochcávku. Ne, tam Škoda vochcávka. Škoda vochcávka. Dobrý, tady to nech. Zastavte vozidlo. Zastavte vozidlo. A vy kurvy, já vám říkal, že se vrátí. Já jsem ho přivzal, jestli nevadí. Vystupte. O, Ty můžeš? doklady. Doklady. Potřebujeme doklady, Jed, pane já- řidiči. No, já jedu s ním, vy. Ta stolička. Pojďte dopředu a zastavte tady. Uprostřed. Prostřed. Tady takhle. Netopím, Zastavte. Zima. Tu. Zastavte tu. Pasuj. Pozor. Jak u nás doma, Zastavte. jak u nás doma se říká hulto nebo úhní, suka. Tož. Co pak? My potřebujeme doklady vaše. Ne, Pojď, Doklady. Obidvo. No boha, skoro odjebal nechtěl. ty pičo. To má bavit. Ale jsme. Yes. Yes. Paně Maje. Už jenom přestává. Vystřel to pilota for fun. Kamo, ale ten traktor on nešel táhnout. No A traktor si dělal, co chtěl. No. Ale to nešlo, ono se to začalo tak vytáčet a potom se to najebalo do té blokády a zase bylo se to tam. Ano, A on to to prostě nešlo. Nebo on nastupil a on to No. To prostě. No prostě to nešlo tounout v takovém malém prostoru. Kdyby to bylo na normální silnici, tak by to šlo, ale jinak to nejde vůbec, kámo. Kentus. Počkej, mám vůbec. On neví doklady. Aha. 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 Počkej, já teď řeším, co potřebuji. Jo, Já jenom kontrolu vozidlo. Ale já jsem vám to nedovolil, pane. Další doklady. Shut the fuck up. Další doklady. Další To doklady. děláte? Jste normální? Tak nás necpe. doklady. Jo, to je. A to vy ne, Řidič. Aha, jo, to on. Tente, hente. Od řidiče. Jsi s řidičem. Já jsem řidič. Zápcha tu robíte, zápchu robíte. Nemá Já nevím, kde. A jdu do auta. My rozbili traktor, suky. Makaj do auta, naspäť, sadnu do auta. Dobré. Do auta. Nemíř na mě, ty suka. Zadni si do auta. Nebudu si Ale on není. Ty budeš čekat, vole. On není. Šofér, Pane tiež sadni řidič, do auta. pane řidič, já vracím doklady. Vy neplatný, občanka neplatná, ale vy můžete jet dál. Platná. Já budu Vy mít... neplatná občanka, vy můžete jet dál. Jak neplatnou, co tam je špatně? Můžete jet dál. Jste pán, vydržel. Ale vy jste mi ty doklady nedal. Já jsem nevenal do No, auta. co potřebuješ? Že jak Auta, taky se tam měsíčka další za ty máme podat, nech čakají za to. Jo. Co počkej, co si říkal? No oni jsou teraz máme na kontrole jedných, ne? A za ty čakají další, ti máme normálně podat, že nech čakají. Jo, běžte, čekaj, ať jedeme u toho vozidla, ať může pak pustit to, co projel. Jak já řekl? Čaká u toho. Jak já řekl? No, u toho vozidla, u toho APCčka, protože teďka, jestli bude projít nebo to, tak tam vždycky někdo je, vole, za tím kulometem nebo No on to. tam je. No, Vy ne, vy ne, vy ne. Pan řidič. Vy Pan předtím řidič. říkali, že já sednu do auta. Pan řidič. Yes. Vyčkajte chvilku. Můj synu, já musím jet napřed. Ano, Vyčkajte, chvilku. ano. Já jsem ty pozval. Pane prezident. Tohle, no, vole, mi to zase popsali, No, za chvilku, idete. tak debil, vole, výzum. Minutu. Já
Borci, pojďte pustit další. Ano, já SPZ, vozidla, 15 KT. To je tady, mě je zima, jdu Město dovnitř. Moskva. Mně je zima. Tam choď pustěný. Ale mě je A zima. neopusťte tento prostor. Jděte dopředu. Říkal, Brezně. Pojďte sem, jak stojí. Tam choď ku té stěně. Do piča! Tu stoj, Zastavte já tu. čekaj. Zastavte tu. Tu zastavte. Oni tady lítají jako koti. Neplatný. Ale. Tu zastavte. Stojte. Pojďte chalani, oni mi ujebali traktůrek. Tady je ten druhý, neplatný. Ano, může jít. Špatná schoda, man. Aha, Teď se vrátí. Ujebali mi koleso, Bůh ti to vynahradí, můj synu. Pane, zvedněte ruce. Jo, ty to řešte. Zvedněte ruce, pane. Zvedněte ruce, nebo já zastřelit vás. Jo, zvedám ruce, uklidnit. Proč mi poutáte? Vy špatný jméno, toto ne. Já mám krátký, jo. Kolego, vem si. Aha, Špatný jméno. Mám špatný jméno. v pohodě Marku, nepotřebuješ helipod? Ano, můj synu. Jak špatný? Jo, dobře. Doklady. Na zahradě. Potřebujeme. Dobrý den. Nazdar. Jak na zahradě? Jo, aha, to je heliport, to bílý. Nebo se to je sníh? Ty pičo, tak to je za... Já se omlouvám, já jsem ze Sibíří, já moc nerozumím. Nevadí. Ale pak běž na věž, jo, krátkej. Na co? Na věž, tady je věž a budeš koukat okolo, když tak hlásit vozidla přijíždějící nebo tak. Jo, dobře. A kolego, doklady? Vaše doklady? To je můj asistent. Dobře, vemte to auto a odejďte do hajzu Já odsud. mu nerozumět. Máte neplatný papíry, odejďte. To ne oni, to je nový. To jsou noví? To nový. Já nerozumět, co on říká za řeč. Počkej, čo mal? Vy tady odsuzujete pana otce? Nerozumím. Zpátky. My nerozumíme jemu. Číkme oči. Satan. No. Rozumí někdo jeho řeči? Já nerozumět jemu. Šefe, čo mal ten... Jemu nerozumět? Já jemu nerozumět. Tak turista, no nech toho být. Když tam je, tak tam je, On je no. Černarus. No a čo mal nerozumět. toho si kontroloval? Ten měl zlé jméno. Doklady dát nám. No a doklady se mu hodili naspäť? No já se to házel holímu. Dej mu doklady, Šulín. Doklady mi hod. Tady auty jsou. Dej mu doklady. Máte doklady pana kněze? Už tak zkontrolujte vozidlo. Kontroluji vozidlo. Pane, teď zkontroluji vozidlo, dobře? Hej, ale kde je občanský průkaz, jako? Nebo třeba ještě občanku? Občanský průkaz, pane kněz. Máte? Já nemám. Já jsem si nebral. No tak to naschle. Tady, počkej, já to opravím. Já jsem to změnil, že když někdo musí mít pas, nemusí mít občanku, protože ať to není jo, takhle, jo. Je to tam teďka opravené. Kdo má pas, kdo má pas, nemá občanku a naopak. Krom Černarusy, tihle by měli mít občanku. I pas u vás. Černarus a... Jenom Černarus, občanka i pas. Vozidlo číslo. Zbytek jenom pasport. Jo. Právě autem. A jdeme zkontrolovat ten výbuch, jo, co tam? A však to jste zkontrolovali, ne? Mě teda vybuchlo další, teda byl výbuch, ale teď byl výbuch, který je nějaký, to je na váš? Na vaší straně? Měli jsme frajera, co tady Já ti to vysvětlím, A je to v pohodě už? Můžete dovnitř. Přes ho nakonec je mrtvý, ale budu až na konci. Jo, dobře. Ne, nechoďte, je to dobrý už to. Jo, bod nalevo byla střelba. Jo, já vím, teď to tam dořešili. Jo, vysílačky mám, táhni zpátky na pozici, vole. Můžete do auta, já musím projít ty vole ty papíry, vole. Musíte počkat, já jsem neudělala. Já bych pozvan do hlavního města Černarusy panem prezidentem. Ty musíte počkat, já mi neudělala nic. A já mu dělám průvodce. Já nedělat nic. Ježiš, to je jméno. Rozpustil jsem balík kokainu. Dobré, tak ten kokain mi pak jde, já budu držet u sebe kontraband. Zaměstnání, masturbátor Ivan. Aleš prehľadával si auto? Co to je? To je pracovní vízum, neplatný. Vy agresivní. Neplatné vízum, pracovní. Modrým. Vy sprostý. Máš špatný datum. Ty jsi kokot! Co se stalo, proboha?
On vytáhl zbraň. On vytáhne co tam. Dobrý, hele, garda, táhněte odsud, vy tu nemáte co dělat, vole, vytáhněte k tomu vozidlu. Rado, ty seber ty dokumenty, hoďte do nějakého auta. A kněz má neplatný vízum. Co s těmi dokumentami jako? A vrátit moje. Kněz, to je knězovo tohle. Že má neplatný pracovní vízum. Vaše dokumenty. Radku, vytáh na mě zbraň. Neplatné vízum pracovní, že má, jo? Vytáhnout na mě baterku. Radku, kam ti to můžu dát? Jo, pojď do kanceláře mi to dej, tady. Kolego, ty. Obvásko? Tady. Dobře. Jo. Obvásko? Nemám. Vezmu si jedno auto, jo? Jo, pojď, si ho. Pane, vy do auta. Vy do auta, sednout pátky do auta. Tohle je od koho? Od tady pána modrého. Jo a tak čo si mi teda ďalej? Ideš kontroluješ do druhého, hej? Čakám. Počkej. Republik dobrý, nepotřebuje vízum, vydržte, já vás konec kontroluju. Tam ten kněz nemůže, jo, kněz nemá vole platný, má tam špatný datumy. Radek? No. Můžu robit patrolu? Jo, ale ať je tu aspoň jeden u toho kulometu, nebo... Tak jo, běžte ve dvou, běžte rychlou patrolu okolo, jenom pár metrů. No dobře. Ruce nahoru. Daj. Neplatí papírky. Já se chci normálně domluvit, jo, Cože? Jakože jenom oběd, nebo? Ne, prostě patrol a rychle povedou. Jo, tak jo. Pojď. To nám projedeme na rychlo. On to poslal na stůl. Zpátky do auta. Vynej papírky. Ale jaký? Já bych chtěl vidět. Zpátky do auta. Ups. A to jenom tak projedu, jak jsme jeli minule. Koukej se prostě kolem plotu, jestli něco uvidíš, zastřelet. Stop! To žádě návo. A tam je mrtvula. No. Okej, on nás... vydrž. Abych ho zastřelil ještě jednou. Ne, neposílám. Pozor na mini. Ty pičo, těch tady je, vole. Je před nami? Ne, před náma ne, jenom tady. Pojďme to asi nahlásit, ne? Asi jo, no. Pojď. Tak já nahlásím a ty půjdeš na druhou stranu sám. A tak musíme mít nějakou gardu, vole, však oni tam nemají nic, oni mají jenom ty škorpiky posrané, kámo. Já nevím, to by má robit nějaký tam pocit a ten orel, že ten orel nevím. No, akorát, že vole, oni jsou někde v prdeli, vole. Tady to nekontrolujou. Dobrý, oni budou podle mě na druhé straně, takže to mrdáme, jenom takhle rychlá patrola a sedem to. Jo, oni jsou na té levé straně. No, dobrý, tak je necháme žít, ať to tam kuchtí a my pojedeme jenom tady, vole, doprava vždycky. Tam, jak jsme byli teď. Vidíme taky ten Last Resort. Vízu, pracovní. No. Ty vole, teďka vidím hovno. Že ta policie je úplně klupná a chytě byl počívat. Radku! Tak ho neřešte. Radku. Co je do píči? Našli jsme mrtvolu. Kde? Tam. Za plotem? Jo. Teď mi to říká Šereda, to neřešte. Ten jestli je za plotem, to neřešte. Okej. Smějte. Pracovní vízum má... No? Špatné. Kamarád mrtvý v kufru. Kamarád není mrtvý. No máte špatně napsaný datum narození. Na vízum pracovním. Takže si běžte zpátky udělat nové. Dobře, já běžím, já rychle na pracovním, že? Ano, požádat si o nový pracovní vízum, že vám tam dali špatný datum. S tebou chodí ten, ne? Měsíček, ne? Měsíček si nevzal pouta. Dobře, já tam pošlu. Na jaký že strany seš? Nahoře nebo dole? Levá strana, jakoby... To je soud? Jižní strana, no. Jo, takže na soudu. OK, já ti tam pošlu policajta jednou. Pakuj do piče. Pakuj.
Kámo, ty jsi v prdeli zase. Tak, to už je zamčeno. Co mi spinká borec, kámo, v kufru. Jde otevřít dveře. Medika alebo něco? Počkejte, mě se zamkli dveře, já nemůžu ven. Dobrý. Hele, Rado, vem si auto a na soud podél zdi, tak je tam borec a potřebuje být zatknut. Vem si víc soud, když pojedeš podél zdi. Vypomoc mi? Jo, potřebuju tam někoho zatknout, vem cable tie a donese ještě měsíčkovi, ať to může měsíčkovi. No máme já, Vem si auto, pojď za mnou, vydržte pičuvinku do prdele, vole. Jeden si stopne tady z Rado, místo Rady, vole, bude, a druhý jde do toho vozidla a ty vem další vozidlo, až bude. Rado, pojď. Já umím, chápete to? Hele, na soutu. Chci pomoct, všechno mé, bojím. Teďka říkal Shereda, potřebuju tam někoho zatknout, co? Na soutu, to je dolů, v podstatě dolů. Je tam potřeba někoho zatknout. No už to tam je 4. Takže vem cable tie. Tak, když tak to tam zkontroluješ. No, zoberem někoho, hej. Ne, jeď tam sám. Já víc nemůžu, ale vem si cable tie navíc, kdyby tam měsíček, tak mu je dáš. Zrastujte. Tak můžeme ty poslat. Frajerutek. Frajerutek? Aha, dobře, tak já jdu rychle odvolat. Rado, zastav. Dobrý, tak odvolávaj. On utíkal, tak byl zatčen. Granát! What the fuck? Jaký granát? Robíš? Už zapálil? Jo. Ježiš, tak řeknu ne, ty vole. Stoj. Co je do píči? Našli jsme mrtvolu. Kde? Tam. Za plotem? Jo. Teď mi to říká Shereda, to neřešte. Ten jestli za plotem, to neřešte. Okay. Co se kurva smět? To být můj kamarád. Váš kamarád mrtvý v kufru. Můj kamarád není mrtvý. Můj kamarád žije. No máte špatně napsaný datum narození. No tak na adios. vízum pracovním. Adios, takže si běžte zpátky udělat nové. Dobře, já běžím, já rychle na pracovním, že? Ano, požádat si o nový pracovní vízum, že máte na špatný datum. S kolegou v autě. Dobře, jedu zpátky za 4 hodiny zpátky a nechávám certifikát od pana prezidenta, že jste bonda kokotu. Vy zpátky do auta, zpátky. Pakuj do piče, vole. Rozstřílej mu auto na sračku. Pakuj do piče. Pakuj. Pojď se mi spinká borec, kámo, v kufru. Alebo něco? Borec, Je to zastaví, kámo, patro a jak Však. Rado, vem si auto a na soud podél zdi, tak je tam borec a potřebuje být zatknut. Vem si víc soud, když pojedeš podél zdi. Vypomoc mi? Jo, potřebuji tam někoho zatknout, vem cable tie a donese ještě měsíčkovi, jak to můžeš. No máme to já. Vem si auto, pojď za mnou, vydržte pičovinku do prdele, vole. Je se mnou. Jeden si stopne tady z Rado, místo Rady, vole, bude, a druhý jde do toho vozidla a ty vem další vozidlo, až bude. Rado, pojď. Já umírám, chápete to? Kadu do auto. Chci pomoct. Gavíku. Na soutu. Chci pomoct, všechno mé, bojím. Auto. A mě totiž přejel. Vím základné medikamenty, ne? Asi. Na soutu. Takže dolů. To je dolů, v podstatě dolů. Proveďte to či. No už to tam je 4 na. Takže vem cable tie. Ty máš cigaretu, kterou nemá zapalit. No, zoberem. Ne, ováž mi hlavu. Ne. Máš, a zapalil. Ok, jdem. Já víc nemůžu, ale vem si cable tie navíc, kdyby tam měsíček, tak mu je dáš. Zrastujte. To vy potřebovat zajet rovně tam napravo a tam zastavit. Rado, zastav. Dobrý, tak on mluvit on utíkal, tak. mimožensky. Granát! Jaký granát? Co víš? To bylo cíkot, Ježiš, tak řeknu ne, ty vole. Takže ty věc nemá zapalovat. Stoj. Tak stoj. Vystupit. Out. Doklady. Dalším doklady. Doklady.
Áno, prehľadávam. Dobre. Kolego, prehľadávam. Dobre. Další si doklady? Auto čisté, hej. Další doklady, já odpouzdávám vás. Moment. Prehľadaj ho ešte. Já jsem svík. Co se směš? Holí, ty jsi neschopný. Holíka, on je nejvíc zapít ten tvůj smích, to je úplně perfektní. Kámo, ten banán tam nemôže mať. Co? Počkej, banány jsou zakázaný? Žrádlo, ne? Já nevím, vole. Dobré, ty bys to měl vědět. Čekej. Nerozumieť. Pane majem. Vy vydržet v autě, Pane maješ, pardon. já vám říct potom. Vydržet v autě, do auta. Stop. Stop in auta. Stop auto. Stop in auto. Stop auto. Stop auto. Stop auto. Stop auto. Vy do auta, stop auto. Vy do auta, stop auto. Vy do auta, stop auto. Vy stát, vy nejedete nikam. Stop. Ezope. Ele ching chong ling long gong yong gong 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 stop. No, bude se mimozemšťan. Kam bude se mluví čínsky, ne, ty vole. Bing Shilin, Kumbao, no, Kumbao, no, Sin Shilin, Bing Shilin. Sí? Do auta, zpátky do auta. Zakázaný věci a podobně. Pojď mu to takzvaně povedať tak peknejšie. Zastřel ho. Nepovedz mu to tak tvojím gardou rečou, že nepřístupuje. No bych ho rozstřílel na hovno. Chápeš, policia je taká milá, že úplně ta... Je tak. Policiu, že je ho úplně... Dobrý? On dobrý? Nevím. Dobré, vrátím. Kam podec se nakazil, on že on dobré, no. On dobré? On dobré. Ty vole, co to bylo teďka? Titanius. Titan. Jebe, kámo. Pane, vy ven z vozidla. Ven z autíčka. Vy nemít doklady na... Vy nemít doklady na červíky břiše. Vyjadruj se. Vakcína. Červíku břiše. Vy musíte vrátit. Já nerozuměla vám, vy zníte jako Bing Chilin. Vy rozprávat rusky? No! Dá? Dávaj, konečně. No, ale já červík nemusí. Červík nemá červík. Červík ne. Vy nemáte... Počkej, už říkám, jeden bude v tom vozidle za tím kulometem. Vy nemáte potvrzené červíky. Ale teďka ne, protože teďka vy dva běžte na... Doklady. Na nord? Nahoru, podle mapy tak nahoru projít tu jenom. Tak jsem to řekl do píči. Červík musí. Stavte si auto a jenom to projeďte. Pane, červík, on nemá licenci na vakcínu. Hej, já nemám nič, já mám iba mapky, kámo, hodil kompas aspoň. Proč? Nemoc projet. K čemu je mi kompas, teoreticky? Nemůže. Ticho. Povinné vás. Nebudeme jak ty, nevím, či to jde na průvodcov, skoro na checkpointě, dobrá ulice. Aktivně to, tak napadlo, že checkpoint, ale No, vím, no, co se to děje. oni vystupují a checkpoint. Čečenci jsou zabijáci. Vidíš něco? Jenom tu mrtvolu. Pozeraj na mě, ne? Jo, tady jsou vlevo jsou na pole. A asi to otoč, není to nic. Jak to po nás kontrolovat? Patrola jenom, ať to zčeknem. Ale jak se jít kam už to máme? Chceme dělat na panu
No když to je. Co? Já jsem neslyšel nic. Já jsem upřímně neslyšel nic. Já úplnou piču. Jenom auto. Naše. My neznáme, kdo Zeit ist. No, stop. Dobrý, já vyjdu. Pane Novák, já Jo, potřebuji zaplatit jeho traktor, jo, ten traktor, jo. Já jdu zaplatit. Vy můžete dovnitř a zaprobujte tam napravo. On mluví japonsky též. A tu helmu už nemůžu mít automaticky. Dobré. Vystupte. Doklady a vysundat helmu a dát na mě. Já nerozumím vám, vy mluvit hinduistní. Hindu. Já nerozumím. Já nerozumím vy doklady. Kde máš vole Nováka? Dávejte doklady. Aha, paráda, on pak bude chodit s krátkým na... Doklady. Na Norf. Papírky. A ty tu budeš za kulometem, jo? Další. Ale je to prostě na píču a oni nikdo, ani jenom vojáci a já mám vysílač. Všechny doklady, všechno. A já potřebuji vidět info, vole. Takže takhle to prostě bude. To všechno? Ne, dobrý, běž. To všechno? No, já tak. Jo. Vy mi rozumět? Jestli vy ano, jestli vy mi rozumět, vy zaklevat hlavou ano. Já to jdu projít tady. Vy nerozumět mě? Dobré. Já jdu projít zaklad. Vy do auta a stát. Motor rozvypnout. Jo, hle, na parkoviště, běž na parkoviště, vy tam pojedete autem. Motorko vypnout a sundat helmu. Helmu dole. Stoj. Jsi na špatný straně, jako právě. Hlava pokrývka, hlavy dole. Ale napravo je potom garáž, ty parkoviště a tam buď. Novák. Do auta. Ale kde ho máš tu těpila? Nevím, no. Fajn, serem na to, běž s ním, běž s krátkým, jdete to tam procházet. A vy stojte zde. Ty se ty píčo. Pane, my teďka šli na parkoviště. Co je? Krátký, pojď, jdeme, Daj. Pěkná díra. Jo. A my máme teda jakoby celou šířku toho plotu, já jsem myslel, že jenom ten south. My máme to vlastně. Na druhé straně tam je armáda, tam to chodí. Tak si patřili stroje, tak tam nějakou. Počkej. Kurva, tak a dost. Radek, to neřeš, tam děra. Dobrý, ale střelba někde byla teďka. Jsem zabil.
Kámo, však tady. Počkej. Jo, to byla palba. Hele, Garik, běž na north a běž. Do prdele, chlapi, vyřešte to tady teďka, kurva. Nemáme začát do prdele. S krátkýma. Ale krátký, kde jsi? Teda ty jsi na norfu někde? No ti to jebe. Počkej, s kým jezdíš? Jo, takhle, vy jste teďka přijeli. Jo, dobrý, on už je tady, tak pojď. No, tak to, furt jezdíte to tam furt, musíte to tam furt kontrolovat. Jestli tam je díra v plotu, hele, jestli je tam díra v plotu, tak ji podminujte. Když tak doplňujte miny a píčoviny navíc, jo, když tam budete obcházet a to. To je pro všechny. Jo, táhni už, do prdele. Dobré, jdem, zatvárám. Neměl bourat do VBčka. Jsi úplně pomalý. Co chceš? Já hledal Radek a musel jsem jít Vystupila. Adamko, do piče, táhni k němu, pomoct krátkýmu. Vystupila z auta. On je teda zužu ty děry? Vystupila z auta. Co? Já nerozuměla, vystupila z auta. Krátký, kdy jsi tak seš na parkovišti? Vystupila z auta. Kousek od parkoviště. Hele, tak se právě naber nějaký miny, hodíte je do vozidla a když tak to podminujete ty díry a podobně. Doklady, papírky. Musíš si vyznout kolika, musíte chodit ve dvou, protože když budete běhat samotný, tak je to na hovno. A oni nejezdí v takovém intervalu, abych tady potřeboval víc lidí. Ježiš, to je zase tento nehovoriací. To všechno? To on banánový jste auto? No, ale cigaretu nemůže mať, to je už prvá věc. Aha. Cigarety pro osobní můžeš mít. Cigarety pro osobní účely můžeš mít, nesmíš pašovat kartony. Papírky. Co to bylo? Já nevěděla. Čekám mu na vysílačku. Tu papírky. Aha, někdo ji asi vyšlap. Tak to běžte zkontrolovat, jestli je to na vaší straně Šereda a běžte to teda doplnit. Jdu hledat. Když to nemá, nemusíš ho koukat. Pičo, koukat by mě jebl z toho. Nebudu to dělat. Jo. To mi dalo. Hardbass, suka bliet. Já nepaněmaju. Tak to je zase jak zmrt tohle. Japonský? Jimato, Shungana, Minchao. Holí. Rado. Nebo dobrý, počkej. Nebo jo, Rado, přečti mi SPZ-ku. Vozidla. 0, 2, 6, 4, 8, 9. Dobře, dík. Jméno, jaký má? Já vím, kdo to je. No můžeš se zeptat. On nemluví, nebo? Ale on nerozumí. Jméno, vaše jméno? Kdo běhá venku od vás? Hele, běhají tam ve čtyřech. Přezdovka. Teď tam někdo šlapnul na minu. Tak to byl nepřítel, protože Šereda mi volal na vysílačku, že někdo bouchl, my jsme to nebyli, jdem to zkontrolovat. Ahmed. Na jakém jste vysílačku? 19, my jsme na 19, aby jsme nemuseli jako řvát na 20 píčovina. On Ahmed. Nebo jo. On Ahmed. Ahmed, Kazachstán. Nechybí něco, auto. Co to je, vole, tohle? Jede nám další customer. No, pracovní výzva. V pohodě. Jsem rád, že si to nepodepisujou ty čuráčci, vole, abych to hledal v díl. To je vydavatel. No, jaký dědek, vole. SPZ-ka dobrý, číslo občanského průkazu. Vypadá jak myslivec. Číslo dokladu mě nezajímá. Všechno. Rok sedí. Čakač. Počkej, co to je za blbost tohle? Počkej, jdeme chvilku. Jaký jsou města Kazachstánu? No, pozemánci. Jo, slyším tě. Jo, super. Tuže jak já stát. A naposled, co tam vybuchnou, tak bude asi 100 metrů jižně, jo, od naší základny. Jo, myslím, že Šereda to šel zkontrolovat. Je to tak, Šereda? Další průnik se neobjevil. Byli tam dva, jo? Beru ho? Dobré. Trvalý pobyt. Ty víš, jak se ta hledačka min používá? Na paměti to nepovím.
Jo, dobrý. No. Tak. Zkus to nějak vyťahnout a povedz mi, co vidíš. Nějak. Nic s tím nejde dělat, jenom to vlastně... Tak ji polož, já to zkusím a potom ti povím, jak to robil. Jo. Položit. Tak, položeno. Kontakt. Nahlaš kontakt na vysílačku. Pravá strana. Kontakt, pravá strana. Pouze palba. Oficiálně už si to ještě děje ruchej, no. Já jsem to možná sondal něco zjistit. Nic, no. Teď jsem viděl kulku. Bearing 300 jsem viděl, možná něco. Počkej, tak. Cože chceš zapnout? Já tu minulou nevěděl. Ale kontakt 300. Vidím ho. Zas leží pod stromem. Já si rychle. Jo. Já se jdem pomodlit ku každému bohovi a jdem to zkusit na spamě disku nějaké teminy. Už taky utáhnu. To nebudeš robit radši. Ukládáme miny. Máme tady kontakt dvakrát. Je položena, jdeme na pičo. A nemůžou si tu díru udělat pak jinde? To udělali oni, ne? Oni tu díru napili tak, že napili na mini a jich to odjebalo a oni byla seděna. Takhle. Jdeme počít dým, takže A kolik jsem těch min dal? To být fajn. Jsme zpátky na základně, na parkovišti, jaký jsou další?
Já zabudoval jsem metro. Takže jestli se chcete pro... Není. Paráda. Pane, ty mluví se mnou? Dobrý, kde mám nějakýho policajtu? Já zde. Kam jel? Tam čeká. Paráda. Neplatný mě trvalý pobyt. Dobré, takže on nemůže projet. Chlapi na vysílačkách, jak jste na tom? Tak pravá strana. Autočí nebo jenom tam jsou? Ne, on neplatí pobyt. On nemůže projet. Tu doklady. Naspět. Marku, dojedeš tam na Norfu podél plotu, když tam doletíš a koukneš to jenom helikoptérou. Yes. Dobré, vy odstavit auto za mnou. Tu odstavit. To bylo co? Výstřel, napravo. Střel byl blízko checkpointu. Kdo to byl? Všechny doklady předložit na zem. On mít drogy v autě. Dobrý, byli jsme, atentát byl způsoben u nás na to, tak je to v pohodě, ale jak je to na vašich stranách, chlapi? Mě střelba, jeden mrtvý, náš. Jo, takže tohle je útok oficiálně, OK. Zastavit všechny vozidla a tohle, když jste tam On na sebe bombo. Paráda, bombo. Odvezte ty auta do prdele na tamhle to parkoviště a... Dobré. Buďte tady v blízkosti, páč je teďka útok. Dobré. A někdo zatkněte prozatím, ať tam neběhá volně. On bombo. Nepečkej, ho musíte poslat do piče. On mrtvo. Rado, pošleš ho do piče? Ale pošli ho do piče, měl tam zle trvalý pobyt, tam měl napsaný stát jenom. A čo, nepočujem ťa cez tú výchricu. Pojď dovnitř. Počkej. No. Trvalý pobyt byl jméno státu. Byl tam stát, Kazachstán, a jako trvalý pobyt, tak tam je Kazachstán, což je píčovina. Dobré, poviem mu, že má zlý pobyt, idem do piče. Špatný pobyt, no. Vidne dobré? Jak to? On má zlý tento pobyt, nejaký Kazachstán, či čo tam je nejaký kokotí. Jak jsou na tom chlapi ztráty? Jméno státu. Jižní strana, jiná strata. Krátký, jak jsi na tom? Dobrý, Mareši, jste odrazili. Ukládáme miny. Ty pičo mě jebne, vole, tady řešit ty... Ona je prostě má extrémně málo. Všichni lezou za mnou. Dokumenty, píčoviny a co mají dělat, ty vole. Ještě tak 3 lidi bych potřeboval, aby to bylo dobrý. Já jsem chtěl, aby bylo víc lidí, ale příště, pokud tohle bude aspoň trošku snesitelné a budete mít hlavu a patu, tak příště mají dojít i Poláci. Hele, je to úplně bezvadný ty dokumenty, pač jako někdo mi furt tam posílá dokumenty, které nejsou za prvý popsaný, co to je, anebo někdo mi dal prázdnej. Že identifikační a tam byl prázdnej, tak jsem to poslal do prdele. Pak Boris přišel vakcíny, ne, takže aha. Takový neplatný chlapče a pak někdo měl i špatný vízum, že tam měl špatný datum narození, no. Ale je to strašný, ty vole, uchcat to tady. Když všichni vole furt chodí, jakože neví, co mají dělat. Já potřeboval obvázku, já běž pro obvázku. To je mrzí, nemôžeme obviazovať, to je ten dement na to. Čo si robiť s tými dokladmi, čo máme? Do auta, hej? Jde do toho auta. Kdo môže ošetrovať všetko? Všichni. Všetci môžu? No můžeš se tady je základní ace, to se můžeš obvázat sám. Co jste sebrali za kontraband? Jo, žádný kontraband. Já jsem tam nahádzal nějaké bandaže, čo jsem mal. Jo, jenom kontraband, ty si někde máte. To jste házeli do toho golfu asi, co? Nebo ne? Jsme zpátky na základně, na parkovišti, jaký jsou další instrukce? Ale furt to musíte patrolovat, tak si přijďte, vybavte se pár věcma, zase mini nebo to. Protože je vás málo a já nechci vás posílat po jednom na tu stranu. Takže jestli se chcete prohazovat nebo podobně, jo, zase to prostě procházet, podminovávat víc a víc a doufat. Mě ten pan kolega zase utekl nějako, tak... On neumě. Jo,
tu děru v plotě jsme zaminovali 3 minami, jo, takže už by se nemali dostat. Jo, no já bych to furt podminovával, když už tam jste, tak ať to můžete furt minovat. Jo, len potom my nevieme, kde sú tie miny, vieš? Lebo on tu minohledačku nevie používať. Aha, tak to je para, a tak ty víš, ne, jak používat. Čo? Ty víš, jak ji používat, ne? Ale já ho nemôžem. Tam ještě jedna, pane. Daleko. Ale můžeš mu vysvětlit, jak se používá. Jdem. Táhni s tím, ať už jedete do prdele zase. Jedna, co vy tu máte stacionární zbraň? My tu zabranili. A psychologická válka. Dá. Ty pičo, 25 FPS, to je hodně drip. Jakože já mám FPS-ko. No prostě ti rozumím, taky se mi zničilo všechno. Je mi zima, moc velká zima. Dej to navěž nahoru. A chlapi, vy to ale prostě jinak nemůžete používat. No, my víme, my tu... to... Kámo, prestaň, stačí ty kokot. Já nevím, proč to říkám, protože to emergency. Čo ty jebe? Instinkt. Tu Ukrajina. Ty vole, to je droply FPS, Svobodná Ukrajina. Já ti dám svobodná Ukrajina, Dory. To je ten útok, ty vole, kdy nám sníží FPSka prostě. Aha. Ale všem jednotkám, co budete patrolovat, tak si vemte baterky povinně. A nic nevidět. Mi rozsvítit světla tu. Já se skončím s patrolí a vrátím se. Jo, klidně se vraťte, doplňte se, miny a blbosti a běžte zpátky. Já vím, že to je jako strašně úplně gameplay, jako vchození po tom, ale jakož nás není jako hodně, tak vás nemám s kým měnit, no. Jo. Ještě tak 2 lidi by mi chyběli, ty vole, bych vás mohl prohazovat, aby chvilku jste patrolovali, pak byli na základně a podobně. Ale berte to, že čím víc to podminujete, tím víc to pak budete moc patrolovat. No, pode mnou něco bouchá. To hrát. Ale musím se vrátit pro baterku. Pokud mě vidíte ve vzduchu. Já nevím, co ten přízvuk. Jakože jinak dává. Zdravstvujte. Myslím, že Sheridan na tvý straně, to komisár, zdravstvujte. Jo, ale já vidím Gulově, potřebuji baterku. Jo, a dostaneš se zpátky, nebo chceš někoho poslat? Už běžím. Jo, dobře. No, tak víš jak si dáváš na bok tu mapu? Na bok mapu jako M-kem nebo H. Já jsem rád, že tu jste všichni, co, ale ty, co tu nemusí být, tak... Já nevím, jak to máš nastavený. Třeba Novák. Kolik máš hodin na armě? Vysvětlujeme mu tu na single playeru spíš jako no. A kolik? Lomítko si dej. Nevím, nepamatuju si to, celý single mám dohranej a... Velká zimínka. No ne. Tak co chlapi. Dobré všechno. Zima, můžu tu robit campfire někde, oheň? Ty vole, to nevím, jestli můžete, zkuste napsat. Idem pre sekeru, idem tu odsekat strom. Minus 16, tak na Sibiři. No já mám, že 8. Minus 16, ale 8 FPS z toho mám. Já mám minus 26 minus. Co ti jebe? No, to se blbě popisuje, hej. Máš GPS-ku? No, to je asi dobrý dotaz, vezmi si to. Slyší mě někdo? Jo, slyšíme. Haleluja, ty píčo. Ty možná musí mít GPS-ku, ješ? Ano. GPS-ku najednou se FPS. Když si je vemu do baglu. Mně těž tam vůbec ten Mindfinder nechce fungovat z nějakého důvodu. Počkej, ale který používáte? Tak si vezměte ten normální vanilácký. Ale vemte si vanilácky, tady nepotřebujete mít tohle, vole. Vemte vanilácký. Tohle není mind detektor vanilácky, vezmete, dáte lomítko. Kámo, já mám mind detektor a toho ani nemám v baťohu, kámo. Já ani nemám mind detektor a i tak, kámo. To je nějaký item, braný jako mind detektor. No asi jo. V kreditě tam máte minohledačku a
A jo, já to mám taky teďka, to minulé radši. Tak to je hodně blbý, mě nefunguje ani ten vanelácký, nebo jsem vrta. To je v piči. Lomítkem, když přepínáš jako GPS a to, tak. Tak jo, pojď sem. Já to bodrám. Nebo jestli někomu funguje plus, dropněte mi někdo. To na. To tě počkej, to dropne. Krátký na, dám ti to. Můžete si vzít. Dober to. Mám to bliká. Tak co? Daří se? Já mám u vás zatím, jako máte nějaké body mám, za dobré odmítnutí nebo tak. Samozřejmě, když jste špatně něco posoudili, tak jsem to poslal jako by body jim. Bohužel propašovali tolik kokainu, že ty pci jsou nad 1000 bodů. To už zase propašovali něco? Má někdo funkční vysílačku. Procházejí neustále s kokainou, nerozumím ani hovno. Do inventářu to tady všichni řvou jak magos. Přes 100 banánů a tak dále. Do žádného inventáře to dát nemůžu. Jak? Na 19. příjem. Konečně funguje vysílač. Už jsem na 19. A máte tam někoho na jihu a utíká směrem za plotem, nevím jestli to je jeden z vás nebo ne. To asi není nikdo z nás. Na jihu s baterkou jsem já. Jak by... Ne, vy jste jako projekt někoho, vychování. Možná chvilku s baterkou. My jsme... Že se a ten to nejde rozeznat, někdo tam byl prostě. Já na to nemám místo, tak počkej, tak zkusím nějaký ty miny teda od toho. Chlapi, každý metr podminujete do píči, už přenesli tolik kokainu, že už to v životě nedoženou. A oni to přenesli jakože cez... Ano, přes ploty. Přes ploty povedal? Jo, všechno přes ploty. Kamo však ale tam to celé podminoval Šreda. Všechno přes ploty si udělali díru a pašovali, no. Já vás nebudu rušit. No tak to byly ty 3 moje miny, co jsem tam položil. No tak dobrý, tak můžete je položit znova. Prostě furt házet metr. Hele, to bylo, když to kluci podminovali, tam díru udělali nepřátelé, taky podminovali, tak to bylo ono. To tady nemáte kam jet do hajzlu. Káva vykuším tak. Tam ten komedaj tak podle mě moc nevyužiješ, půjdu mražal to. Ej, to mě tam určitě pomůže. Dobře. Najdeme tak na minus. Jo. Jako využiješ jinak já... Ty mají detektor, víš jako použije? Pod na světlo. Ne, no, ten to nepotřebuješ. Už ten mají detektor takový ten předmět, co jsi mal? No, tak mám. Napravo od Pčka klikni. Napravo od Tčka. Od Pčka, napravo od P. Napravo, to mám nějakýho Zeuse, ty vole. No to je chuj. Napravo od P, jako P. Jo, napravo od P, no. Od čeho? Ty vole, to... P jako Peter. Jo, K? Peter. Jako P jako Peter. P. Napravo a napravo. Jo, mind detektor, no. No. Vole, to je šílený, vole. Já si zasvětím. A pojď mi povedať, kde sú miny, jo? Tam vidíš napravo, máš to otvorené? Jo, vidím. Tak tady mi to je hovor, čistý. ideš prvý a hovor mi, kde sú miny. Dobře. Tady nic není třeba. Jo, tak já se podívám, čo má tento borec na sebe. Kážo? No. Kokain. No, tak aspoň si jednoho odjebal. No. Jo, tam dále jednu, no. Nenecháme tam to auto svítit a zašít se někde ve tmě, ať na nás není vidět. Ať bychom viděli, když by přes někdo chtěl líst.
Tak to nahlas, že to zastaneme my dva. Zůstaneme u Southu hlídat ten plot a tu díru. Že já tam... Jestli, kousek od tebe. Tak nechám to nasvětěné, aby věděli, že víme o nich, jo? Jo. Tak se pod někde schovat. Zabil. No ale nechod pod například za auto. Já si to vemu, tady u stromu budu, kousek od toho. Jo. Tam Ciblos, já vidět další Ciblos. Na Cestos. Na Cestos? Nevidím Cestos. Já vidět hlavičko. Píko je Cestos. Píkos? Na Cestos hlavičko. Píko je Cestos. Jdem to zkontrolovat, kde je tento mechna? To tam zkontrolovat. Sám zkontrolovat. Já nevím, tam byla hlava. Tam leso. Počkej, jdem tam, more. Policie! Rado, kurva, zpátky. Já vás potřebuji tady, vole, ať tam běží nová. Má to projet? Jo, jenom jeď kousek to, koukni za hranice, koukni, píkni to tam. Ne za ty cedule, vole, za ty cedule nejet už. Počkej, daj tím. Abych byl chráněný. Co? Oni sem pojedou, chápete to pak, ale? Ne, to je v pohodě, tak si, ježiš, máte tady, vole, ty VBčka do hajzlu. To je za zvuk. Jo, dobrý, no, dobrý, tak to nech. Chápem, opět geniální plán, ty vole. Borci budou dělat lovce. Budou tam strašně hrotit u toho plotu něco s lovením. Jeden tam bude schovaný, úplně někde se plazit. A až bude volný to, tak to proleze úplně narvaný inventář píčovinama. A my potom nám to povedz. Dobře, ale chlapi. Nebo však zabudněme za chvíličku. Jo, jenom že pak jako naskočíme v autobuse. To se potom vystřídá. Severní strana plotu, jak to tam vypadá? Já bych dělal snajpera, že bych byl snajper někde. Ne, kamo, všichni naskočíme, hromada lidí naskočí do autobusu. Autobusem a zbytek se bude pokoušet to přeházet. Tomu vertikuku. A občas prostě z toho autobuse někdo vyskočí a začne dělat bordel. Můžete si nevytvořit nějaké další, jo? To Bůh. Po dalších bychom snad slyšeli. Kámo, tam jí Slendermana do pič. To byl Dave? No ale fakt, já se keď tam pozriem na ten krik, tam za ním někdo stojí. No to byl Dave. To je Dave? Tě nechám projít. Děkuju. Já mám halucinace. Haloušky. Moč haloušky. Yeah. Tam vidím. A tak nič. Já vidět, pičo. Abych to prostřílel. Ty bys všetko střelal. Tam je fetiš. Proto mám kulomet. Tady jako všechno dobrý na jižní straně? Tady je helikko. Na jižní straně všechno dobrý. Ale víte jak to hovoril, dej, seriózně. Já jsem seriózně vedl. Jsem velice nějaký podezřelý. Ale Novák, táni na věž. Kam na věž? Na věž. Ty běž taky holí. Když máš dalekohled, tak koukni si to dalekohledem ze zhora. A ze zhora? Nemáš mít dalekohled. Jak to, že ne? Jsi policista, můžu mít dalekohled, ne? Jo, může mít dalekohled. Asi. Nevím, to je taková věc, kterou jako zrovna se neptal, víš. No to... To jsem daleko, abych neřešil. Co tu, pane, co tu? Dobrý den. Žerem si tu arašity, keď tak ma upozorníte, že něco jde, hej. No do píčiva, inspektora v životě rád nebudu, jestli to bude takový bordely příště. Ale řešit vás, řešit kokoty na vysílačce, že furt obchází plot, ale přes ten plot furt někdo prochází taky. Tam to dobré? Tam dobré? Za váma? Tak jsou tam mini. Já taky nevím, nevím, fakt nevím. Radku! No? Na Nortu něco svítí. Jsou naši? Na Norfu? To jsou naši. Na střevo. Střel? Na střevo To jsem já, viděl jsem jednoho, co zdrav. Dobrý, v pohodě chlapi, v pohodě, to někdo zdrhal prej. Dobré. Oni prostě všichni...
ani jednou teda neproprašovali nic přes hranici tady, protože všichni mají na píču doklady. Ale všechno přepašovali jenom přes díry v plotě. Kámo, ale já nechápem, jak si mohli nechat prostě díru v plotě. Několik tisíc bodů za to mají, protože tam převáželi hromadu, protože se fakt jeden prostě naložil hromadou kilo kokainu a propašoval to. Ale víš, jako to můžeme urobit? Prostě distraction, víš jako? No díkám, vezmeme autobus a budeme tady dělat potom bordel. No potom poslat pár lidí na jednu stranu, jedného na druhou. Teď oni tam budou jako lovci. Borci půjdou jako lovci, budou tam střídat po lese, dělat bordel, že loví zvěř. Mezitím jeden bude schovaný v pozadí někde a... No jasné. Slyšel jsem minu. To nebyla jen jedna. Tu? Já zkontrolovat? Krátký, jak seš na tom? Máme tady výbuch. A vy jste v pohodě? Já umírám. Nejsme. Já potřeba pomoct. Jste šlápli na miny? Jsme zraněni, někdo šlápnul na minu, no. Chcete tam někoho poslat, nebo to zvládnete? Pošli tam mě. Ale pošli vám Nováka, jo? Táhni Novák, táhni do prdele, táhni za nima. Šlápni na miny po cestě ještě. Jo, pošlete Nováka. Případně nějakýho medika nebo něco. Jo, to on je, to on je. Shit. Ty balkon. Píčik bylo. Tu na minu, na... Máš to? Kdo? Tom na stračí, kámo. A kde seš? Tu Máme tady výbuch. Nahláš se takto... Nejsme. Jsme zraněni, někdo šlápnul na minu, no. Nepriateľ šlápnul na minu, ale rozjebal nás. Prostě šrapnul nás, trafil. Potřebujeme pomoc? No já jsem extrémně nasračený. Jo, pošlete Nováka. Případně nějakýho medika nebo něco. Kurva, jak to, že se tam dostal do pičí, jak když jsme tam svítili? Ještě viac zlava. Jo, auto je v piči. Ty vole, jak to, že nám prošel, kurva. Přišel na naši stranu. Starý až budete vykopat. Taký borec prešel k nám a od sebe. Taký borec nepriateľ prišiel k hranici. Pojď, ať to nesvítí na nás. Taký borec prišiel k hranici. Nie? No. A jak prišiel k hranici, tak dostal na tie miny a to šrapnul ma dojebal. Ty kokot. Ja som ležal blízko toho. Tam se krop. Zapalám, pokud se robí druhou díru, tak? No já si myslím, že tam už vole, tam je to jak North Korea, kámo, tam zdrá každý druhý člověk, vole. Já jsem našel bug. Ty když se koukáš přes ty textury toho světa, tak ty vidíš přes to v té noci. Jako na kokot, ale vidíš přes to, jakoby. Oni pomoct, výlovat, co před tě zavolal. Tě mrdám a jdu svítit. Já z každé končetiny jsem krvácel. Ale na tu díru bychom potřebovali svítit. Takhle? Jo. Se snažím rožnout, ta baterka je hrozně na kokot, by the way, jo. V pohodě, mám vás tady nechat, nebo? Absolutně nevím, kde je, ale střílím.
Prosím tě, mám třeba. To je nevýhoda, oni teraz budú druhý, takže oni vedia, čo majú robiť, lebo jak sa dostali cez nás, tak koľko času robiť, aby toto... No, oni to si se budou snažit držet, no. No, takže my sa cez to poľa nedostaneme. Hele, stahujem se zpátky na základnu. No, daj na... No, že mám jít zpátky, no. A naše auto je na sračky, ne? Tak jdeme. Jedem tím. No, naše je na sračky. Všichni jen? Ty piču, final atak. Mají tam útok, máme okamžitě. Ty pičo. U checkpointu rychle si vemu miny a pokračuju na jižní stranu. Hele, tu už asi nemusíš poslední 2 minuty. Jo, dobře, rozumím. Dostřílejte, co můžete, až dostřílíte, tak se všichni potom vraťte na základnu. Jsou totiž poslední 2 minuty a už asi nemá moc smysl to procházet. Auto jde. Ale já myslel okolo základny. Auto jde. Já myslel okolo základny, ne, že to... A útok! Mašína. Útok, chlapi, útok. Útok na základnu, všem jednotkám, stáhněte se rychle na základnu, útočí po nás. Skovej se, kokot. Hlavně nepoužij ten 50 cal, vole, to nesmíš. To je zakázaný, to nemůžeš! Nemůžem? Ne. Skovej se. V pohodě, já budu tady, ale ty to... Měli trošku Ochrání mě. Dobrý už? Je to v pohodě, ne. Ty pičo. Opakuju všem minutkám v terénu, vraťte se zpátky na základnu. Na levý straně. Let's go. Pičo, paráda, chlapi, paráda. Úžasný tým, úžasný tým, dám 10 z 10.